máme laboratorní cvičení třídy. A čtvrté, potřebuji vidět něčí přípravu. Minule dobrou přípravu neměl. On zaběžel tak, on to pojď mi předvést. No, víte, já to nemám celé v sešitě, ale mám to zapamatované dobře v hlavě. Tak se pojď předvést. Tak se dívejte a poslouchejte. Yeah.
příprava nemá vypadat, provedeme ji společně. Pozve do tanečního kola a v další přestávce další vystoupení. Hezkou zábavu.